Jo. Dobrý den. Ještě to nejde. Jo. Dobrý den. Dobře. Pane předsedo. Ale to musí být zákonný důvod, snad ne. Počkej, já to ještě oznámím, moment. Pane předsedo. Vy jste veřejnost, já sami se bojím, že to bylo sebe, to už je svět řízení, co se to stalo. Děkujeme. No, chceme jenom oznámit pořizování obrazového přenosu nebo zvukového přenosu. A my na to máme právo. Já jsem řekl, že povoluji a se souhlasem, že můžete pořizovat zvukový záznam, a to je zase moje právo. Že se ano, ale musíte to odůvodnit. Pro vás není závazný ústavní rozhodnutí? A vy dokonce i vyhrožujete, ano? To znamená, my jsme tady od čeho? My jsme od toho, abychom vás tady kontrolovali. A veřejnost, to znamená ta, která není přítomná, tak ta má taky právo na to. Thank you.
se domáhal žalobu na náhledu, že 6500 Kč jakožto náhledu vynaložení na zastupování inženýrem Martinem Hynou. Ze samotných tvrzení přesně žalobce plyne, že inženýr Bída není ani právníkem, už advokátem. Inženýr Bída nastupoval na stranu přízeně jako obecný zmocněnec, což je funkce čistá, neplacená náhrada nákladů za poskytnuté právní služby, tak žalobce nenáleží. V souvislosti s žalobcem tvrzení vzniká majetné majetkové, jako jsou prostě dostupně odkázala na rozkoj nejvyššího soudu spisové značky 30CD/2013 a na, také na rozsudek nejvyššího soudu spisové značky 30CD/2551/2010 a 30CD/1760/2014. Následně uzavřel trestní řízení, žalobce trvalo 55.2022, kdy mu byl doručen záznam o sdělení podezření ze sdělení 25.2022 a 31.2022, kdy na dopravu mozí přesně postoupení z projednání z kterého se vytávají. To je dopravu mozí přesně některý hlavně se přistoupení do přeskupového řízení. Celkem přesně řízení bylo na své 4 měsíce. Žalobce byl stíhán pro spáchání přičem křivého obvinění, ale pak na 360 odstavec na trestě zákonníků, za což fyzickým osobám hrozí trest až 2 let. Žalobce jako právnické osobě reálně rozhodne trest peněžní i nebo trest uveřejnění rozsudku na základu 418/2011 o trestní odpovědnosti právnických osob a řízení proti nim. Dále soud mě skupně uvedl, že odškodnění není poskytováno za to, že trestní stíhání, které se utrácelo jedním důvodem, bylo vedeno, ale zaujímavé, která v souvislosti takovým trestním stíháním stíhání na sobě vznikla. Co je to, co tu vstupně uzavřel, je samotné konstatování zásady dobré pověsti, které vysoké dostatučující. V tomto smyslu odkázal na rozsudek, nebo jste rozhodnutí nejvyššího soudu České republiky 30CD/2013 a pokračoval, že třeba zdůraznit, že nic než změní frustrace trestním stíháním vytrvené se žalce stejně dostat nemůže, úplně či reparace negativních důsledků je způsobuje s trestním stíháním, není z toho věci možné, a to jistě ani poskytnutí mediátora, kterou dali odškodnění. Za dosti učení skutné soudy je odůvodněno zásahy do dobré pověsti žalce, aby každé trestní stíhání zasahuje do dobré pověsti trestního stíhaného. Ač ze spolkového listíku žalobce plyne odlišný účel, pro který byl žalobce založen, bylo žalobce tvrzeno, že se věnuje zejména zastupování těch svých členů, kteří mají nějaké soudní spory, především pro patrovické, s ohledem na souvislosti, které, pro které trestní stíhání na správě si bylo zájeno, soud plně skutně neměl důvod o tomto tvrzení pochyboval. Soud plně skutně neměl důvod pochybovat ani o tom, že na členy žalobce působil trestní stíhání, neměl z něj dobrý pocit, měl obavy, s jakým výsledkem z trestního stíhání žalobce vyjde. Členové však těmto negativním pocitům nebyly vystaveni nějak nepřiměřenou dobu, navíc věc nebyla veřejně pojednávaná, když připravené řízení ze zákona neveřejně a řízení bylo rozhodováno s usnesením samosoudce, s těmi odvolací vzorem toliko neveřejného zasedání. Pověstí žalobce tak nemohlo použít ani veřejné pojednání, při němž je doprava na dobrou pověst zase jako významný více. Nelze však pojmenovat, že negativní pověst spojené s týkáním trestním stíháním se významnou výhodou prostřední činil předseda žalobce, který na mnohých stránkách k nímž má přístup informace o trestním stíhání žalobce zveřejnil. Je tak zřejmé, že potenciální členové, kteří neměli zájem na to, aby žalobce zastupoval se trestním stíháním, mohli dozvědět buď ze stránek, na kterých informace předseda žalobce dobrovolně zveřejnil, případně od zahraničních členů žalobce, kteří o této skutečnosti pověděli. Za jejich jednání však stát nenesl odpovědnost. Jednali se poškození do pověsti a bývalého prezidenta republiky Ing. Radoše Zemana. Zde nelze než konstatovat, že prezidenta republiky mohla být poškozena pověst samotné předsedy žalobce, pokud mu z důvodu jeho trestního stání doslova se službou v cizím vojsku nepřijal. Ujma předsedy však není ujmou žalobce. S ohledem na to, to závěr jsou tu zavítlo žalobu co do části 300 000 káče, včetně udělené příslušnosti. O nákladě rozhodu podle paragrafu 44.2 občanského soudního řádu a přiznal žalobci poměrný úspěch, poměrnou část jeho nákladu řízení. Proti tomuto posudku podal včasné odvolání žalobce. Toto rozhodu je založeno na číslo 80 až 83. Odvolání žalobce na číslo 80 a vyjádření zároveň na číslo 90 a 93. Takže žalobce má možnost přednes odvolání, kterou potřebuje na něj odkázat. Máte možnost, ano? Ano. Já bych chtěl zdůraznit, že jednání před soudem prvního stupně vůbec nesplnilo svůj účel, protože účelem tohoto jednání je provádění dokazování
A to dokazování neproběhlo. Neproběhlo ani ohledně škody, kterou jsme přímo utrpěli, to znamená náhrady přímých nákladů zástupce, který nás tam zastupoval, pan inženýr Bína. Tvrzení, že není právník, mě vůbec nezajímá. On tu práci odvedl. Já když uvidím postavenou zeď, tak mě taky nebude zajímat, jestli ten zedník, co ji stavěl, má výuční list nebo ne. Bude mě zajímat, jestli ta zeď stojí rovně a jestli je postavená pořádně. Pan inženýr Bína odvedl pořádnou práci a je úplně jedno, jestli má právní vzdělání nebo ne. Konec konců, ta právní vzdělání, kterých jsem svědkem, ať už u soudců nebo u státních zástupců, jsou tak ubohá, že se domnívám, že se dá velice snadno doplnit prostou praxí, což je zrovna případ pana inženýra Bíny. Krom toho, pokud vím, tak existují judikáty na to, že členové nebo ti účastníci soudního řízení, případně jejich zástupci, pokud jsou ve věci úspěšní, mají nárok na náhradu nezastoupeného účastníka řízení. My jsme teda zastoupeni byli, ale byli jsme zastoupeni laickým zástupcem, z čehož logicky dovozuji, že to právo na tu náhradu nákladů má on. Nebyl vůbec předvolán, nebyl vyslechnut. V tom případě mám za to, že protistraně nezbývá, než nerozporovat naše tvrzení, že náklady, které utrpěl, byly ve výši 10 500 korun, přičemž 10 000 jsme mu dali hotově na náklady spojené se zastoupením a současně jako jeho odměnu za ztrátu času a 500 korun bylo spojených s cestami k soudu, případně ke státnímu zastupitelství. Že by trestní stíhání nepůsobilo žádnou újmu, to si rozhodně nemyslím, bez ohledu na to, jak dlouho trvalo. A už vůbec si nemyslím, že by újma předsedy sdružení nebyla újmou sdružení samotného, protože to sdružení má svoje statutární orgány, tím statutárním orgánem je mimo jiné také předseda. A pokud ten předseda přestane fungovat nebo utrpí nějakou újmu, je to újma celého sdružení naprosto jednoznačně. Dále je výmysl to, že sdružení funguje v rozporu se svými stanovami, protože ve stanovách je, že máme chránit oprávněné sociální a společenské zájmy svých členů. To děláme. Děláme to mimo jiné i tím, že zastupujeme v soudních sporech jako zmocněnci odborového sdružení. A zřejmě to děláme dobře, protože jsem se nesetkal s tím, že bychom nestačili na právníka protistrany, kterého u soudu potkáváme. Setkávám se se situací přesně opačnou, že právník protistrany nestačí na naše argumenty a nemá dostatečné vzdělání především v oboru opatrovnictví. Konec konců i děkan právnické fakulty přiznal otevřeně na záznam, když jsme s ním vedli rozhovor, že co se týče opatrovnictví, na právnické fakultě se prakticky neučí a nikdo o tom nic neví, což máme denně na učích, když těm soudům přijdeme. Přestože o tom nic neví, tak o tom rozhodují a působí nezměrné škody, jako bylo zejména tady ve Svitavách. To, čeho jsme byli svědky ve Svitavách, bylo evidentní zneužití pravomoci veřejného činitele, sice mladé státní zástupkyně, hloupé a neskušené, typický produkt právnické fakulty, tedy takový, který má to odpovídající právní vzdělání. Ona neví, co to je křivé obvinění, ona neví, kdy má podat žalobu a kdy jsou splněny podmínky pro zahájení trestního stíhání. Přiznám se, že když poprvé jsem se dozvěděl o tom, že nás tam chtějí stíhat za údajné křivé obvinění, tak nejenom já, ale ani ti vyšetřovatelé vůbec nechápali, v čem to obvinění vlastně spočívá a za co nás vlastně mají stíhat. A ten první poput, který jsem slyšel, nebo který nám byl sdělen a tlumočen, byl ten, že za to, že jsme použili datovou schránku. Takže za splnění povinnosti, kterou my máme, protože z úřady, pokud máme datovou schránku, jsme povinni komunikovat datovou schránkou, takže za splnění povinnosti jsme byli v podstatě perzekuováni bezdůvodným trestním stíháním, protože jí to nic nestojí, protože za to nenese žádnou zodpovědnost a protože nemusí zaplatit žádnou náhradu škody. Jak jsem to tak pochopil, tak ji iritovalo zejména to, že jsme to nevyřídili po telefonu, protože o telefonu ona nemusí dělat záznamy, zatímco z datové schránky vyjede teda papír, který musí zaevidovat, který musí nějakým způsobem vyřídit, musí k němu napsat stanovisko a to ji strašně obtěžuje za těch 100 000, co ona tam bere, to je pro ní úžasná práce vyřídit jedno podání datovou schránkou. Takže z toho důvodu nás křivě obvinila a z toho důvodu jsme tam byli naprosto bezdůvodně stíhání. Podotýkám, že sídlo sdružení je zhruba 150 km od Svitav,
Takže to pro nás samozřejmě problém byl. Ještě si vymyslela navíc i to, což byla otevřená šikana, že já jako předseda sdružení nemůžu sdružení zastupovat, protože prý údajně nemáme stejné zájmy, nebo jsem ve střetu zájmu, nevím, všem bych byl teda ve střetu zájmu, jestliže jsme byli stíháni oba dva, tedy já jako osoba a sdružení jako právnická osoba, takže trvala na tom, že si musíme zvolit právního zástupce. Právního zástupce jsme si teda nakonec zvolili, v podstatě podle jejich pokynů, ten tu práci odvedl a vůbec nechápu, proč by za to neměl být odměněn. To, co jsme viděli na Praze 2, to je otřesný příklad toho, jak nemá soudní jednání vypadat. A také otřesný příklad toho, jak selhávají výběrová řízení na nové soudce, protože ta je soudkyně naprosto omylem. Soudce, který neumí provádět důkazní řízení a neprovádí ho ani u soudu prvního stupně, ani ohledně nákladů, které tam byly prokazatelně vynaloženy a nevyslechne si toho svědka, který nás zastupoval, tak prostě soudí úplným omylem. No, kdybyste tady sebrali z náměstí kohokoliv, tak to bude soudit rozhodně líp. Takže mám k tomu zásadní výhrady. Domnívám se, že to byl otřesný příklad toho, jak vypadá současná justice, protože napřed někoho křivě bezdůvodně obviní, pak se strašně diví, když za to nese odpovědnost. A jak jsme se tady dozvěděli od protistrany, tak naše žaloba je údajně nedůvodná. To znamená, u nás podle Ministerstva spravedlnosti lze bezdůvodně stíhat lidi a pokud se proti tomu brání, tak se brání naprosto nedůvodně, protože jsou povinni si to nechat líbit od někoho, kdo neumí doslova do pěti napočítat. No. Takže to jsou ty hlavní argumenty, které jsem chtěl uvést. Mimochodem, že odčinění není možné. Jak to, že není možné? Pokud vím, tak za každé provinění se dotyčný má a musí v právním státě minimálně omluvit. Jak to, že nám nebyla přiznána ani omluva? Jak to, že není ocitována v rozsudku? Protože co jiného už teda, než se omluvit, bych řekl, že patří k základním slušnostem každého státního orgánu a jestliže se státní orgán takto nechová nebo o tom neví, nebo to dokonce tady jako v tomto rozsudku otevřeně popírá, že takovou povinnost nemá, pak se ptám, co to je za stát. To je mafiánské ministerstvo, řízené mafiánem, který v podstatě tyhle mafiánské způsoby přenáší do praxe a považuje za normální. Že je normální někoho šikanovat, je normální po něm požadovat, aby si to nechal mlčky líbit a když se mu náhodou podaří z toho vyklouznout, tak mu říct, že prostě nic nedostane, ať si trhne nohou. Mimochodem, proti mně je v současnosti vedeno několik přestupkových řízení. Rád bych viděl, jak by ta přestupková řízení skončila, kdybych jim řekl, že i kdybych teda uznal, že to nějaký přestupek byl, tak bych řekl, že náklady platit nebudu, pokutu platit nebudu, omlouvat se nebudu a že stačí zkonstatování, že teda ten důvod, proč mě stíhali za přestupek, zasáhl do osobnostní sféry toho, kdo si na ten přestupek stěžoval. Tohle je postup, který by prošel. Ukažte mi takovou přestupkovou komisi, kde by tohle to prošlo. A já se ptám, jak to, že to prochází státu. Protože stát tady má dávat vzor. A dává nám vzor takovej, že teda si může kdokoliv dělat cokoliv a když už se teda náhodou prokáže, že pochybil a že zasáhl do něčích práv, tak se nemusí omlouvat, nemusí nahrazovat škodu, nemusí platit dokonce ani náklady řízení, dokonce ani soudní poplatek ne. Takže jako co to je za stát? To je stát grázbu. To je prostě organizovaná zločinecká skupina, která se tady trefuje do lidí nebo určitých skupin obyvatelstva a ty naprosto bezdůvodně a hlavně naprosto beztrestně pronásleduje. Trestní stíhání odborového sdružení Spravedlnost to sice bylo první, ale trestní stíhání mé osoby to rozhodně první nebylo, to bylo asi 15. nebo 20. v pořadí. Bezdůvodné, protože já mám sbírku 10 zprošťujících rozsudků a domnívám se, že tyhle ty dvě věci jsou od sebe naprosto neoddělitelné, protože bylo to za moje vystupování, já jsem předseda sdružení a kdybych do těch svitav nebyl býval jezdil, tak bych nebyl býval stíhán ani já, ani odborové sdružení Spravedlnost. Což je v podstatě ten signál, ta zpráva, kterou nám chtěli vyslat. Nejezděte do svitav, protože vás tady budeme bezdůvodně stíhat. Nic nenaděláte, akorát dostanete nějaký výsměšný odškodný, když už se vám to teda podaří zastavit. A když se vám to zastavit nepodaří, tak vás tady budeme soudit, že jo, budeme vás odsuzovat k pokutám, já nevím, k nějakým podmínkám a já nevím k čemu, k tomu, že vás budeme veřejně ostouzet, ačkoliv ti, co by měli být veřejně ostouzení, tak to je tady především státní zastupitelství ve Svitavách. A z toho rozsudku to naprosto jednoznačně plyne. Takže já to řízení před soudem prvního stupně považuji za naprostý skandál. Za skandál považuji už i to, že takováhle osoba vůbec může soudit, jak tam soudila. A protože neproběhlo dokazování a protože dokazování není úkolem odvolacího soudu, tak mám za to a navrhuji,
že základní věc, co by s tím měl ten odvolací soud udělat, je ten napadený rozsudek zrušit a věc vrátit soudu prvního stupně k doplnění dokazování. Ani bych neřekl k doplnění, ale k provedení, protože tam žádné dokazování do dneška neproběhlo. To znamená k provedení dokazování a teprve, až to dokazování proběhne, tak bude moci rozhodnout o tom, jestli teda nějaká újma utrpěna byla nebo nebyla a jaká, jestli nás to zasáhlo nebo nezasáhlo a jak moc a jak hluboko. To, že máme nárok na omluvu, bych považoval za samozřejmost už za situace, kdy byl vydán rozsudek nebo rozhodnutí o zastavení trestního stíhání. To mělo automaticky následovat ze strany Ministerstva spravedlnosti jako jeho automatická povinnost. Pokud to Ministerstvo spravedlnosti nedělá a neví, tak je k ničemu. Tak je prostě takový ministerstvo potřeba zrušit. Protože tam jsou jenom lidi, kteří berou peníze. Jak jsem se včera dočetl na stránkách Ministerstva spravedlnosti, tak se odměňují za IT projekty, což není jejich starost. Jejich starost je spravedlnost a ne nějaký IT projekty v justici. To je naprosto mylné, scestné pojetí postavení Ministerstva spravedlnosti. Takže znovu opakuji, že máme nárok na omluvu, samozřejmě, máme nárok na to, aby byla ocitována v rozsudku, máme nárok na to, aby nám byly zaplaceny náhrady řízení, které jsme utrpěli, respektive které utrpěl náš právní zástupce a my jsme mu je kompenzovali. Máme právo na to, aby to ten zástupce u soudu potvrdil, aby byl vyslechnut a protože on tam komunikoval s těmi úřady ve Svitavách, takže aby on sdělil, jak to pro něho bylo náročné nebo příjemné jezdit k soudu a jezdit na státní zastupitelství do Svitav, jestliže tam vystupují a fungují takovýhle lidi. A co se domnívám, že je vůbec jaksi popředním základního smyslu spravedlnosti, aby za téhle situace, kdy nám nebylo odpuštěno zaplacení soudního poplatku, aby odškodné nebo nárok na odškodné, které nám bylo přiznáno, byl nižší než soudní poplatek. To je opět výsměch spravedlnosti, drzá provokace, nic jiného než drzá provokace, která nám v podstatě chce říct, nesuďte se se státem, protože vy zaplatíte vysoký soudní poplatky, my se vám vysmějeme a pokud vám vůbec něco budeme muset přiznat, tak vám přiznáme akorát to, co nepřesáhne soudní poplatek. Abyste si příště rozmysleli naše soudce a naše státní zástupce skvělý žalovat. Takže to je asi podstata věci, na tom trvám. Pokud v tom odvolání je něco dalšího, domnívám se, že ale není, tak to je podstata toho našeho odvolání a znovu opakuji, že navrhuji, aby ta věc byla vrácena soudu prvního stupně s tím, že soudkyně, která to projednávala, bude vyloučena z dalšího projednávání věci pro evidentní neschopnost. Závěrečný návrh vyplývá z toho, co jsem tady řekl. Já si myslím, že jsem se vyjádřil naprosto jednoznačně a správně. Požadujeme omluvu, požadujeme uznat ten náš nárok v té výši, který byl žalován, požadujeme, aby ta omluva byla zveřejněna. Mimochodem, když je trestem zveřejnění rozsudku odsuzujícího, tak by logicky mělo být odpovídající sankcí vůči tomu, kdo bezdůvodně žaloval to, že bude zveřejněno to, že trestní stíhání bylo zastaveno a omluva, která byla žalobci poskytnuta. A tu omluvu jsme jednoznačně navrhli, je definovaná, nevím, proč není ocitována v rozsudku. A konstatoval bych, že k důkazu o nekvalifikovanosti soudkyně svědčí i to, že nebyla schopná zopakovat ani tu omluvu. Takže v podstatě ani nevěděla, o čem se jedná a když si ten rozsudek někdo vezme, tak taky z toho nepozná, co jsme vlastně po ní chtěli a o čem vlastně to řízení bylo a o čem se jednalo.
Pokud jde o vystoupení protistrany, to považuji jenom za důkaz fatálního stavu ministerstva spravedlnosti, protože chtít za této situace jakési náklady, když se samozřejmě žádné neměly, a pokud nějaké měly, tak je mají dávno zaplacené ze státního rozpočtu, je drzost, neskutečná drzost a výsměch v podstatě základům spravedlnosti. Protože jestliže sem zastupují stranu, která prokazatelně poškodila tu druhou a ví to, dokonce to mají teďka napsáno i v tom rozsudku, i v tom směšném rozsudku, který byl vydán, tam je jasně napsáno, že nás teda poškodili, tak za téhle situace chtít náklady, když žádný neutrpěli, je v podstatě drzost a provokace. Nic jiného k tomu nemůžu říct. Chci k tomu něco říct. Já bych počkal až na rozsudek. Já si myslím, že pokud je tam zaznamenáno to, co jsme říkali u toho soudního jednání, tak to naprosto stačí. Počkáme si, co řeknou oni, ale tady vidíte typický výsměch ministerstva spravedlnosti poškozený. No. Oni ví, že jste byli poškozený, dokonce už to mají napsaný v rozsudku, odmítají vám zaslat omluvu, odmítají vám zaplatit dokonce i soudní poplatek, o nějakým odškodným ani vůbec nemůže být řeči a ještě mají tu drzost, že po vás chtějí náklady odvolacího řízení, což znamená, že on dojel tady dvě stanice tramvají z ministerstva spravedlnosti sem, jo, na městský soud. Úžasný náklady. Možná bychom měli dát ten lístek na tramvaj, ne? Aby chudák neumřel hladem. No ale ukázka toho, že vlastně oni porušují zákony, to znamená už to, že to nemůžeme natáčet, tak je ukázka toho, že si dělají, co chtějí. A nechtějí o tom dokumentaci, jo? Protože ta dokumentace je samozřejmě pro ně přítěž. Jo? To je nemůžou vědět, kdo to kdy v budoucnosti vytáhne a řekne, podívejte se, to jste byli vy, takhle jste soudili. Tak uvidíme, jak teďka bude, protože každé rozhodnutí soudu o nepřipuštění jakékoliv veřejnosti, to znamená, ať už ta, která není tady přítomná pomocí těch elektronického zařízení, nebo která tady je, vlastně tak pokud chce něco vyloučit nebo někoho vyloučit veřejnosti, tak mu to musí udělat usnesením, rozhodnutím a to rozhodnutí musí buď vlastně moment. Tam je jiný problém, teď jsem si to uvědomil. To se týká účastníků řízení, ale v případě, že jsme my veřejnost, tak na nás se týká veřejný pořádek. Takže pokud bychom narušovali my veřejný pořádek, tak předseda soudu nás ani nemůže vykázat. Senátu nás nemůže vykázat. Musí si pozvat justiční stráž, říci, že jsme neuposlechli jeho pokynu, tudíž jsme narušili veřejný pořádek a tudíž má justiční stráž povinnost zakročit. Ale hlavně vy jste to říkali na začátku, že tady existují nějaký nálezy ústavního soudu o tom, že soudy se mají přizpůsobovat moderním technologiím, že jedna z moderních technologií je teda přenos z jednací síně. Úkolem soudu je šířit právní povědomí do společnosti. A vy to chcete dělat, že? A oni vám v tom brání. No tak jako, k čemu ten soud je? Ten v podstatě ten popírá výkon práva. To, co má dělat, tak on v podstatě popírá smysl své vlastní činnosti. No, ale hlavní je, že tady nebylo žádný dokazování, tady nic. Není žádný, že by někdo dočtěl na svých osobních údajích. To znamená, že by tam byly výslechy nějakých soukromých osob. Nebyl k tomu důvod žádnej, zákonný důvod žádnej. Vůbec, prostě je to své vole. Pojďme si poslechnout rozsudek, ať nám neuteče, protože nevíme, jestli ho náhodou nevyhlásí dost rychle, že jo. Pak tomu, když tak natočíme nějaký komentář. Kdo to soudí? Pan magister Michal Lipper, ne? Doktorka Ivana Hesová, pěkný jméno. Tady těch Hesů je moc, já jsem tam policistu. Pan magister
Pan magister Štěpán Hamáček. Jak to, že tam jsou dvě? Ne, moment, to je tady, to je k tomu, to pozor, to je tady. Jo, už to je tady. Ale pan magister Nifert je tam. Předseda Ivana Hesová je přísedící a Alena Bílková je druhá přísedící, ale všiml jsem si, že jedna z těch soudky... Jak se jmenuje ta druhá? Bílková. Ale kde to vidíte? Jo, tady, Alena Bílková. Že nemá označení na stole, to znamená, že soud, aby vlastně splnil ty náležitosti formálně, to znamená, soudci musí být označeni. Jedna z těch soudkyní bohužel neměla před sebou štítek, že se jménem. Ta nalevo. Takže uvidíme, jak se poradí senát, ale to, co tady už předvádí tím, že nechce, abychom natáčeli průběh jednání, je ukázka toho, že nejde vůbec o zákonnost. A teď se, no prosím. Pane Fiala, je to korporátní soud, soukromá společnost, a vy jste její podřízený za... Nic, od nich nic, stačí se na ně podívat. Blbičku, potvrzení rozsudku soudu prvního stupně. Takže potřebujete státní, ale veřejná soukromá. Jo, já bych musel vás k té korporaci. Můžete si něco odsedět a splnit si úkol, udělat čárku a jít si pro odměnu. Korporace, to znamená finance, jsou soukromoprávní subjekty. To znamená i Amerika, co se týká financí, jde o soukromý subjekt. Takže já nevím, z čeho vy se chcete rozvázat, když FED není státní organizací. Takže někdo tady vystupuje z něčeho, co je vlastně jako soukromoprávní objekty. To měla správně rozhodovat, že vlastně tok peněz a zboží, to je všechno v rámci soukromého sektoru. Velký náskok, jo. Jo, protože říkám, tady není, že by byly ty peníze vydávány státem. Ty peníze nevlastní stát. Ano? Co se týká Fedu. Jo? To je všechno jako v podstatě soukromá společnost, takže pokud někdo chce vystoupit jako z nějaké korporace, jo, tak nevím, z jaké. A fungovalo to vlastně bezprostředně, že jo? Ano. On se akorát vystoupit, teda pokud hlavně, chcete, nechce porota, zúčastnit, tak to není placený soudce, který je závislý kariérou na tom ministerstvu spravedlnosti. A neutrácí u velkých obchodních řetězců. Ta porota se sejde, zase se rozejde, ohlasuje to, co, ne, to, co vidí. Peníze. A ovlivnit 20 porotců není už tak jednoduchý. Jo? Co už říkám? Jsem neslyšel. Možná něco říkal, no, pojďte. Aha, tak jdem byl nic. Jdem natáčet. Vy jste tady zadarmo, drahý, ani mi nic dalšího neříkejte. Jdeme. Já to poslouchat nebudu. Vy jste zadarmo, drahý, opravdu. Já doplním, že proti našemu rozsudku lze podat
nějak podrobnosti potká zbývá, aby se nemohli našeho rozhodčí, které říct, které se jistým soudu. Tím je řešení nám skončeno v 10-5 minut, že to je. Když se pozvědět, to je já mám všechny rozumím, tak to zaznání pozvědět, tak ne, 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 máme všechno zaznamenáno, čili to na celé posvědčí. Takže, buď to si přijdete do infocentra a vám to na CD, na CDčku, nebo si přinesete svoje, záleží na vás. Ano? Tak. Je to zaznamené, nemáme pokladového jednání, máme všechno na záznamu. To na záznamu na záznamu. To platí pro žalobnici stranu. Tak, to všechno. Pane předseda, bych chtěl ještě poučen to, jestli můžeme... Skončen s pokus 15 tisíc, ano? Ano, ale vy jste... Pokus 15 tisíc. Já chci být poučen. Opustě na sísí. Mě jste povinen mě poučit, pokud jste zasáhl do mých práv, tak jste mě povinen poučit, jakým způsobem proti vašemu rozhodnutí se můžu bránit. Tedy i já. Vy jste veřejnost. Takže nás nepoučíte. Prosím, opustě na sísí. Nepoučíte nás. Nepoučím vás. Jdeme tady dolů po to schodiště. To, jenom ať to vidí lidi tady, co tam stát a soudy, co provádí. Ono se to jednou otočí. Klasický křivej rozsudek, že jo? Vědí, že je křivej, přesto ho vyjde soud. Tenhle rozsudek je nějaký zdaný. Jasně, jo, tady můžeme. Jo, jo, dáme tady mikrofon do ruky. No, tak co k tomu říci, tak tentokrát... Něco řekni ty jako divák, jak to na tebe zapůsobilo. Tak hned začátek byl jasný, že pan předseda prostě se rozhodl jako diktátor, že nám neumožní prostě veřejný přenos. Proč asi, že jo? To znamená, aby to nebylo vidět a slyšet. Kdo zatím stojí, bez jakéhokoliv odůvodnění, nějaké... On tam operuje usnesením Nejvyššího soudu, ale když jim dáme usnesení teda, ústavního soudu, soudu nález, tak to pro něho závazný není. Takže už jenom... Mimochodem by mě zajímalo, co v tom usnesení Nejvyššího soudu je napsané. Já si ho dohledám, protože už se mi několikrát stalo, že tady se odvolávali na usnesení Nejvyššího soudu a to vykládalo pravý opak, než jak oni to vyložili. Jo. Takže oni nejsou ani schopní pochopit smysl toho rozhodnutí Nejvyššího soudu, na to, že ho interpretovat. Takovouhle máme justici, za to tady berou 150 tisíc měsíčně. Že? Takže bez odůvodnění prostě to zakázá, prostě on císař se rozhodl, že prostě nám to neumožní a hotovo. Už ale byl posun v tom, že jsme mohli natáčet teda rozhodnutí rozsudku. Vyhlášení rozsudku, takže to už nám v tom jaksi nebránil. Ale ještě na závěr jsem ho požádal, jakým způsobem se můžeme bránit proti jeho rozhodnutí o vyloučení nebo nemožnosti pořizovat obrazový záznam a přenos, tak to řekl, že nic nás nebude poučovat a že máme odejít. Takže jenom ukázka toho, jak pohrdá... Arogance, hlouposti a drzosti, protože na tyhle lidi neplatí nic jiného než klacek. Jo? Když je vezmete klackem, hned pochopí, co se po nich chce a co mají dělat. Pokud je klackem nevezmete, tak vám budou do očí vykládat tyhle z ty hovadiny. To bychom museli, To by to nesměl být jedinec. Jo? Těch lidí by muselo být víc. A já jenom říkám obecně, pokud je vezmete klackem, tak to pochopí. No, ano. Tak. A teď to naší věci teda. No, k naší věci celkem nemáme co říct, protože pokud diváci nebo ti sledovatelé sledovali ten průběh toho jednání, já mám pocit, že to, co jsem řekl, jednoznačně popsalo, o co tam jde, šlo tam o omluvu za bezdůvodný trestní stíhání. Ani té omluvy nebyli schopni nahradit, škodu nebyli schopni dokonce ani tu škodu prokázat, to znamená vyslechnout toho, kdo tu škodu přímo utrpěl a kdo teda ty peníze musel zaplatit, že jo. A řekli, že i když jsme utrpěli újmu, nebo to trestní stíhání nás zasáhlo, to byl jejich výraz, že nás to zasáhlo. Takže v podstatě nás to nezasáhlo nějak moc, ještě nám dávali za vinu, že my jsme to zveřejnili, že jo. Jako kdo by nezveřejňoval bezdůvodný trestní stíhání, to je jediná obrana, kterou máme. Takže samozřejmě, že jsme to zveřejnili, samozřejmě, že jsme to rádi zveřejnili,
a ten ohlas té veřejnosti byl jednoznačný a myslím si, že vedl minimálně k tomu, že to trestní stíhání zastavili, protože kdyby nebyl žádný, no tak nás tam jednoduše odsoudili, dali nám, já nevím, pokutu nebo podmínku, mě podmínku a sdružení pokutu a tím by to bylo skončilo a nemuseli by tady dělat ty směšný šaškárny, které dopředu mají nachystaný, jak je pozamítají a jak v podstatě na nic nemáte nárok. Myslím si, že je výmluvný to, co jsem tam říkal o tom srovnání s tím přestupkovým řízením, protože představte si, že vy teda někoho poškodíte, někoho urazíte, jako je přípustný, abyste přišli k té přestupkové komisi a řekli, no tak jo, tak já jsem ho urazil, ale omlouvat se mu nebudu, náhrady řízení platit nebudu a škodu platit taky nebudu. No, takhle to stačí, ne? No, co by vám tak asi řekli? No, takhle to stačí akorát jim, jo, nikomu jinému. Jenomže taky ukázka toho, že je to popírání těch lidských práv. No to zcela jistě. Že, jako, co už je hrubší zásah do osobnostních práv, než bezdůvodný trestní stíhání. A tady to běží jak na běžícím pásu. Jedno skončí, druhý začne. A oni ještě mají tu drzost vám říct, že v podstatě jste si už na to měli zvyknout. Jo? Že to už je asi 10. trestní stíhání, takže tím pádem už v podstatě musíte být zvyknutý bezdůvodně chodit do vazby, bezdůvodně se nechat zatýkat, protože to je prostě normální, že v právním státě, protože ty blbečky nemůže nikdo odvolat. Jo? Můžete jít? Tam jde ještě o to, že někdo o tom rozhodl, o tom trestním stíhání. To znamená nějaký státní zástupce. Nevím, na čí popud teda to bylo zahájeno. No, já si myslím, že ten popud vyšel z toho státního zastupitelství ve Svitavách. No, prostě takže oni můžou, jestli, tak co by to nedělali, že jo? Prostě měli vztek, že musí něco dělat. No. Takže máme tam podpis té státní zástupkyně, tak se zkusíme zeptat vrchní státní zástupkyně, jaký opatření učinila, aby se takové zjevné excesy nemohly opakovat. No, žádný, neřejmě, že jo. Nevíte o tom, že tam by byly nějaká opatření? Ne, o opatřeních nevím nic. Vím o tom, že jsme si stěžovali, už když to trestní stíhání začalo. Odpověděla nám, že to postupuje na krajské státní zastupitelství do Hradce Králové a tam nám v podstatě odpověděli, že musíme počkat na výsledek trestního řízení. Že jo. A teprve, až to zastavil krajský soud v Pardubicích, tak teprve potom jako byli ochotní připustit, že se tam něco stalo. Mimochodem, když proběhlo tady to odškodňovací řízení u soudu prvního stupně, tak já jsem podal trestní oznámení na tu státní zástupkyni, protože ona nás vinila z křivého obvinění a podle mě přesně toho křivého obvinění se dopustila ona. Jo. Takže jsem na ní podával trestní oznámení pro křivé obvinění. Odpověď ze Svitav přišla jenom to, že to zaevidovali a že to postoupili do Hradce Králové a to je všechno. Od té doby už je to myslím 2 měsíce a ticho popěší. Takže budeme muset, tak se zkusíme zeptat. No, se můžeme zeptat ve Svitavách nebo rovnou v Hradci, jak to teda vyřídili. A určitě to vyřídili tak v uvozovkách, že státní zástupkyni zatkli, sdělili obvinění a dali do vazby. Že? Určitě, no, určitě. No, já si myslím, no, že 100%, že to tak je. A ještě, co říci teda závěrem, na závěrečnou řeč vlastně protistrany, to znamená ministerského úředníka, tak tady je ukázka. Já vím, ale co se to pěstuje za mladou generaci? Lemply, která vyslovení lemply. To jsou, já jim říkám žoldáci. Oni si pěstují žoldáky, kteří jsou cvičení v popírání lidských práv. Jo? Ve výsměchu obětem justice a v popírání lidských práv. To je jejich jediná kvalifikace. Jinak z té školy neumí vůbec nic. To znamená, že se z nich stávají cynici. Ano. To jsou programově vychovávaní cynici a žoldáci. V podstatě za mrzký peníz slouží momentálně mocným pánům, dobře ví, že vykonávají svinstvo, dobře ví, že to, co dělají, je špatný, přesto to dělají, protože jsou za to placení a jsou za to hodnocení. To je práce žoldáku. To není práce ani slušného úředníka, natož někoho, kdo si vzal jako poslání vykonávat spravedlnost. Ti o spravedlnosti neví nic a hlavně oni nic nechtějí vědět, což je teda ještě horší, než to, že oni sami nic neví. No to je všechno, nic k tomu říct nemůžeme, že jo, co jiného. No. Takže teď se ještě přesuneme na krajský soud v Praze. A vyzvedneme si tam CDčko z jednání. Vyzvedneme si tam CDčko z jednání, abychom si porovnali naše záznamy a záznamy z toho krajského soudu, jak soud odůvodnil to, že nám neumožnil pořizovat ten obrazový přenos. Mimochodem, jeden dovětek bych k tomu měl, protože od té doby, co proběhlo tohle jednání, tak těch žalob je tam na popírání těch dluhů, je tam podaných asi 20 nebo 25 a proběhla jedna. A
už při té první se mě ptali, jestli trvám na nařízení ústního jednání, což já samozřejmě vždycky trvám. A teď měla proběhnout druhá a zase se mě zeptali, tak jsem jim napsal, že normálním lidem jako to stačí říct jednou, ale pokud teda na tom trvají, takže jim to klidně zopakuju, že u každého případu trvám na nařízení ústního jednání. A od té doby je ticho po pěšině, ústní jednání nikdo nenařídil a nic se neděje. Já bych jenom, to se musím zastat toho soudu, protože to se probíhá podle osař. To je podle osaře? Je to podle osaře. No tak soudy jsou založeny na základě. No ne, totiž soudní řád správní, tam je, protože tam se řeší ty rozhodnutí úřadu, tak tam je, teď nevím, který paragraf to je, ale tam je napsáno, že že soud je povinen informovat účastníky, zda souhlasí, aby bylo rozhodnuto ve věci bez nařízení jednání. Pokud jeden z účastníků řekne, že ne, tak je nařízeno jednání. Jo, protože některé rozhodnutí jsou čistě administrativní, tak u správních soudů se nemusí vždy nařizovat jako veřejné, ale pozor, oba účastníci se musí k tomu vyjádřit. A tohle nebyl správní soud. Takže pokud to byl občanský, tak je tam je to ze zákona povinnost. Takže pokaždý se mě ptají, přestože už byli jednou vyrozuměni, že teda na tom trvám, že jo, tak se pokaždý radši zeptají. Takže v podstatě v poslední době jsme viděli dva soudy. Jeden na krajském soudě v Praze, kde se jednalo o popření pohledávky 15 let staré, pohledávky soudu, kdy ani na výzvu soudu se ten dotyčný soud k tomu nevyjádřil, nepřišel, na pohledávce netrval, v podstatě jednoznačně splňoval podmínky pro vydání rozsudku pro zmeškání, přesto ten rozsudek vydán nebyl, přesto jim bylo dáno za pravdu a jejich pohledávka byla uznána. To znamená, ty jednání opravdu probíhají naprosto zbytečně. Tam nějaké dokazování je úplně k smíchu. Jo? O těch rozsudcích je rozhodnuto dopředu, pokud je jednou ze stran žalovaný stát. A teď jsme viděli tady tohle z toho, tady to bylo to samé. Protože podle judikátu nejvyššího soudu máte nárok na omluvu, máte nárok na odškodnění, máte nárok na náhradu nákladu řízení. Oni se vám tady vysmějou a řeknou, že ještě vy, který jste byli poškozeni, tak zaplatíte náklady řízení. Takovýmhle grázlům, který se vám tam vysmívají do ksichtu. A když je nezaplatíte, tak zahájí exekuci, tak to je jenom na vysvětlenou, z čeho jsou potom ty nedůvodné dluhy, z čeho jsou ty 2/3 exekucí, které nejsou z neuvážených půjček. Tak tady z tohohle. To je, hlavně mě vadí ta nelidskost, jako, jo, že... To je drzost, to je prostě sprostota. To je sprostota přetavená do nějakých soudních formulí, formulářů, ale jinak, když vám tady nějaký votrhanec na ulici nafackuje, tak to není tak sprostý, jako to co provádí tady ty soudy. Jo. A je otázka vůbec, jestli ten úředník má právo na to, na ty náklady řízení, protože je to státem placený. No samozřejmě, oni jsou všichni zaplaceni. A je to služba občanů, ano. To všichni znamená, jsou předplaceni ze státního rozpočtu, on bere plat, on tady není zadarmo, takže jaký náklady řízení? A je to odškodňovací řízení, není to... A nemluví o tom, že ty náklady řízení jsou evidentně v rozporu s dobrými mravy, protože sami uznali teda, že někoho poškodili, že zasáhli do jeho osobnostních práv, do jeho dobré pověsti, tak jaký náklady řízení pro Boha? Protože já si pamatuju, že jsme u odškodňovacích řízení neplatili soudní poplatky. No samozřejmě to bylo zavedené až někdy od roku 2018, myslím, nebo tak nějak. Údajně se zdůvodněním, aby lidi bezdůvodně nežalovali stát. Já nevím, kdo by žaloval stát bezdůvodně. Jestli někdo, kdo se tak nutí, že prostě bezdůvodně píše žaloby, tak já takový lidi neznám. Za to znám teda lidi, kteří důvodně píšou žaloby a ty soudy se jim vysmívají, protože ty lidi kolikrát už nemají na zaplacení soudního poplatku a samozřejmě jim ten soudní poplatek není odpuštěn, ještě jim je přemrštěně vyměřován, protože třeba v těch předpisech je napsáno, že to je 2000 za žalobu, ale oni po vás chtějí 6000, protože řeknou, že za každý výrok zvlášť, jakože každý výrok v podstatě splňuje náležitosti žaloby, takže za tuhle žalobu zaplatíte 6000, ne 2. No a 6000 za žalobu jako pro lidi, kteří třeba žijí z dávek, už je teda obrovská částka, v podstatě nedostupná. A pokud vás tady neosvobodí od soudních poplatků, no tak prostě na tu žalobu nemáte, vůbec se to k tomu soudu nedostane. Mimochodem, tady jsme na to trošku narazili, protože tady byly stíhané dvě osoby, jedna právnická, to byla Spravedlnost, to se teď teda projednávalo, a druhá fyzická, to jsem byl já, a mě ty soudní poplatky neodpustili. Spravedlnosti taky ne, ale členové se teda na to složili a zaplatili to. Ale já jsem to zaplatit neměl z čeho, takže ta moje žaloba se vůbec neprojednávala, přičemž tady konstatovali, že pokud jsem nějakou újmu utrpěl a ku podivu oni neměli pochyby, takže jsem to měl uplatnit já jako fyzická osoba. A mimochodem ten názor, že by újma předsedy sdružení nebyla újmou sdružení, je směšnej.
protože to sdružení navenek stělesňuje předseda sdružení, všude vystupujeme jeho jménem, jedná jeho jménem, bez předsedy sdružení to sdružení je neakceschopný, v podstatě vyřízený. Takže samozřejmě, že každá újma... Je to propojené. Je to propojený a pokud ta újma byla utrpěná v souvislosti s činností sdružení, což tady jednoznačně byla, tak je to samozřejmě újma sdružení. Takže to je asi všechno a přesuneme se na ten krajský soud. Krajský soud a uvidíme, jak tam pochodíme. No, tam asi dostaneme CDčko celkem bez problému, protože je mají nachystaný už týden, aspoň teda podle toho, co my zjistíme. Uvidíme. Uvidíme. Tak jo, takže co se dívali, tak děkujeme za pozornost a co se dívat teprve budou, tak doufám, zkuste, že si přijdou na svým. Zkusme zapřemýšlet nad tím teda, co tady je ukázka z toho. Hlavně bych byl rád, aby si lidi z toho odnesli, co je ta justice zač, protože z televize si odnesou jenom to, jak to jsou spravedliví soudci. Teď v podstatě, Barbara, ne? Soudkyně Barbara. Na to já se nedívám, ale ze zpráv jste se někdy dozvěděli o nějakých jako křivých rozsudcích nebo něčem takovým. A teď, jako když samozřejmě pro ty, kteří tomu věří a přijdou sem, no tak zažívají hluboký šok, protože to je teda zatraceně rozdíl. Jo? To je prostě nebe a dudy, to, co slyšeli v televizi a to, co tady vidí v realitě. No a v podstatě je to argument pro to, když slyšíte soudce vyřvávat, jak jsou špatně placený a že chtějí valorizaci platů a já nevím co, tak je potřeba se zeptat za co. No, protože za to, že se vám vysmívají a popírají vaše nejzákladnější práva, za to, že vás nejsou schopni odškodnit ani tehdy, když sami zinicioovali trestní řízení a to trestní řízení neustáli a muselo být zastaveno. No. Jo, ještě vlastně, ať třeba diváci třeba volají na ten soud a dotazují se na to, proč ten soudce takhle vlastně rozhodoval, proč nepoučil tu veřejnost, jakým způsobem podat ty opravné prostředky, nebo jak je podat. Tam není potřeba, tam můžete, cokoliv se vám nelíbí, jo, projevte to. Chcete, jo, aby bylo ano. Veřejně, aby bylo všechno. Já bych tomu řekl jednu věc, Asi poslední, proč vlastně tohle to absolvujeme. Proto, aby nám někdo v budoucnosti neřekl, že jsme se nehájili, že jsme to nechali bejt. A proto, aby jsme to dokumentovali. Takže já, co si z těch řízení odnáším, je v podstatě ten záznam o tom, co jsem tam řekl a o tom, jak oni rozhodli. Že přesto, že tohle všechno věděli, tak rozhodli tak, jak rozhodli. To znamená nejenom v rozporu s právem, ale v rozporu se základní lidskou spravedlností. Že to je zdokumentovaný. Nikdo nám nemůže říct, že jsme se ničeho nedomáhali, že jsme prošvihli nějaký lhuty, že jsme se na to vykašlali, že nám to bylo jedno, případně ještě když mělo to ministerstvo spravedlnosti tu drzost nám tvrdit, že nám to v podstatě vyhovuje. Jak mi jednou tvrdili, jsem chtěl odškodnění za vazbu, že mi to vyhovovalo, že jsem byl prostě ve vazbě rád, protože tam topí a dostanu tam najíst. Jo. No ano, tak jak nám u přestupkových řekli, prostě vy jste nepodali, vy jste se nebránili, nepodali jste trestní oznámení, nepodali jste. Potom, když odpodáte, spisu, tak je to taky špatně. No tak jste problémová osoba, ale důležitý je to podat a využívat všechny ty prostředky, protože když ne, když se jednou ten spis otevře a může se to stát kdykoliv, protože třeba minister spravedlnosti do těch spisů může jít zpětně bez omezení časové lhuty, kdykoliv a může to otevřít, tak pak to teda všechno vyplave na jevo, oni tam jsou samozřejmě všude podepsaní, proto taky mají takovej strach z jakékoliv změny, protože kdyby je někdo hnal k odpovědnosti, tak není problém to všechno dohledat. V podstatě by to bylo na zabavení majetku všech těch, co tady dneska sedí, že jo? Plus náhradu škody, která plyne teda z těch jejich platů, kterým naprosto za nic vyplácí. No a tahle ta dokumentace je důležitá, takže pokud někdo to vidí tak, nebo může říct, jako proč se na to nevykašlete, buďte rádi, že vás přestali stíhat a sedněte si a koukejte z okna, tak ne prostě, protože tohle se nemůže promíjet, nemůže se to nechávat bez reakce a je důležitý ten průběh toho odškodňování zdokumentovat, aby potom někde na mezinárodním fóru Česká republika jim ústy svých většinou soudců nebo nějakých zástupců, jako je Šorm, což je osoba se soudy těsně spjatá, že jo, vykládali, jaký jsme právní stát a že u nás je každému zaručený, že se může teda domoci práva, protože může žalovat stát a protože má nárok na náhradu škody a že tam na to mají judikáty a tak dále. Tak tady jste teď všichni viděli, jak to vypadá v praxi. Ta náhrada škody, to uplatnění těch judikátů a to, čeho se domůžete. Když už máte v ruce ten vzácný dokument o tom, že vás naprosto evidentně stíhali úplně bezdůvodně. Jenom teda nečekat výsledky jako nějaké v této době, výsledek je ten, že o tom máte tu dokumentaci, ano. To je výsledek. Jo. Ale já jsem teď myslela, že pořád my nejsme veřejnost, veřejnost je víc lidí, že? Takže když se jim něco nelíbí, svými slovy, nemusíte studovat zákony, napište na ten soud, prostě v té kauze, chtěli jsme to vidět, protože pokud je to pro veřejnost, je to ve veřejném zájmu, musí to veřejnost vyžadovat. Ano. Vy
veřejnost musí být aktivní, musí to vyžadovat. A ještě rád bych řekl jednu věc, která si myslím je taky důležitá. Oni tady ti soudci a celý ten justiční ansámbl, oni se rádi schovávají za to, že oni to studovali, oni ví, jak to mají být. Ne. Prostě zákony jsou od toho, aby sloužili lidem, ne lidi od toho, aby sloužili zákonům. Jo. To je velice důležité. Ale nemohli používat zákon. A hlavně každý ten zákon má být tak napsaný a tak srozumitelný, aby byl srozumitelný i obyčejnému zedníkovi, poslednímu pomocníkovi na stavbě. A ne, aby oni tady vykládali, že oni tomu rozumí a ostatní tomu nerozumí. Jo. A od tak toho se tady rozhodně nejsou. A mimochodem to právo, to má být v podstatě stělesněná spravedlnost. A to, že někdo má nárok na odškodnění, jestliže byl bezdůvodně trestně stíhaný, na to nepotřebujete žádný školy. To ví každý malý dítě. Tady to neví. Že jo? Tady, kteří ti to studovali, tak ti to neví. A je to o tom, že když se jenom obracíte třeba na pana Fialu, na pana Hlásenského, oni něco pošlou, je to pořád, to řeknou, je to pod tou jednou osobou. Tady je potřeba široký zájem té veřejnosti, široká akce té veřejnosti. A nemusíte tam chodit a dělat nějaký, ale napsat, žádat si ty práva. Samozřejmě by si ten NIPL nedovolil tohle z toho ani přečíst, pokud by jim teďka přišlo na soud 100 protestních dopisů. Nedovolil. A pokud by byla plná jednací síň a prostě ho vypískali, že? By si nedovolil. Ale jenom, především tam jde o to, abychom se naučili říkat ne. Ano, ano. No, nám se to nelíbí, a pojmenovat, a pojmenovávat věci pravými jmény. Protože tohle je prostě svinstvo, tohle je křivárna, na to nemusíte nic studovat, to ví každý malý kluk, každý rozumný člověk se základním smyslem pro spravedlnost tohle dokáže posoudit, ne, že nedokáže. Nenechte si nikdy vnutit nějaký myšlenky, že vy nejste studovaní a nerozumíte tomu, zatímco oni tomu rozumí. Jak nám mimochodem se dneska snažil naznačovat ten blbiček z toho MSP, že nezazněly žádné relevantní argumenty. Jaký relevantní argumenty potřebuje? My jsme byli prostě bezdůvodně trestně stíhaní, nechceme omluvu a chceme náhradu. Hotovo. A je to úředně potvrzeno. Co k tomu chcete víc? No. Když by zazněl jakýkoliv relevantní, tak prostě oni to nevidí, no, oni se s tím nestotožňují, oni s tím nesouhlasí a to jim stačí. To jsou totiž typický degeneranti. Mimochodem, já jaksi při své inteligenci, já bych se styděl tohle to dělat. I kdyby mě někdo nabízel 500 000 měsíčně, já bych se zbadil a šel bych pryč. Tohle to bych nedělal. No, je to. Hold, ale tady u někoho mají ty peníze silnější. Jo, motiv ano. Než teda nějaká svědomitost, nějaký pocit odpovědnosti. Nakonec i teda pocit jako nestydit se před vlastní rodinou a vlastníma dětma, že mají nějaký ksichty, chodí po ulici asi, mají někde nějaký rodiny. Já bych do té rodiny teda nechtěl patřit, jo, kdybych tenhle ten záznam teďka viděl. Je to tak. Dobře, tak jo, pojedeme. Děkuji za pozornost a říkám, pokud nechcete, aby se to opakovalo, vyjádřete svůj postoj, vyjádřete svůj nesouhlas, komukoliv. Soudci můžete napsat. Předsedkyni soudu. Předsedkyni soudu. Anebo ministrovi spravedlnosti. A svými slovy jenom. Nakonec ten blbeček, co tady byl za ministerstvo, to je jeho panáček, že jo, toho jsem poslal minister spravedlnosti s pověřením, takže to je v podstatě vizitka ministerstva spravedlnosti, takže to klidně napište jemu. Jo, prostě. Jak tady vystupuje začněme, nám se nelíbí to, že třeba se zadlužuje země. No tak to řekněte jakékoliv úřední osobě, která je v postavení starosti, hejtmana, předsedy vlády, těchto prostě obecní. Prostě má nějakou zodpovědnost za chod věcí veřejných, tak ať to ví, že jo? Ať to ví, stačí jim to jenom říct. Ano. A řekněte, a příště se vás zeptám, co jste s tím udělali. Ano, co jste udělali proti tomu, aby se to neopakovalo, nebo nepokračovalo. Takhle, když zkrátka víc lidí vysloví ten nesouhlas, tak jim se nebude dobře spat. No to určitě. Jo, protože zejména najednou v té společnosti se začne vytvářet takový jiná nálada. Jiná nálada a není nic horšího, než to v podstatě ten současný stav, kdy oni mají pocit, že nikdo nekontroluje a všem je to jedno. Ne, souhlasím. Oni řeknou, my vás zadlužíme půl bilionem, jo, za tohoto. A zaplaťte si to, že jo? Zaplaťte si to. A my mlčíme. My jdeme na ty svoje vily v Karibiku a vy si to zaplaťte. Ale hlavně nemůžeme čekat, že oni vystoupí druhý den, co my začneme jim něco říkat a budou se omlouvat a to ne. Oni musí to měnit, jako to, že to není vidět. To my nevíme, co museli změnit, tlak, jako tím tlakem. Tlak. Jo? Takže oni nebudou, nevídou s pravdou. Obecně bych tomu řekl, že je daleko lepší konstantní a mírný tlak, než silný tlak jednorázově.
Ten takže pomíne, ale to je prostě, vy musíte makat, musíte makat, žádná odměna, bude vás stát nervy, peníze a nesmíte čekat jako žádný výsledky. To je velice náročná disciplína, ano, nová, to, pracovní. To, nová není, pozor, tomu se říká služba vlasti. Jo, jo, ta služba vlasti. Ano, ta se dělá zdarma. Ta se dělá zdarma, vždycky se zdarma dělala, jedinou odměnou za ní je kriminál. A trestní a přestupkové řízení. Ale jinak ještě, když se tady takhle na tom, na kameře, tak vy máte zase zahájeno další nějaké přestupkové řízení. Ano, přestupkové řízení s hejtmankou Středočeského kraje, která se cítí poškozena. Tak tím, to bude zajímavé. To bude zajímavé, že byla nazvána hloupou husou a šéfovou zkorumpované mafiánské bandy. Prosím vás, tak jenom ještě mám prosbičku, kdybyste jim tam napsal, že trváte na veřejném jednání. To tam zrovna píšu. Mimochodem, ale neuvádějte tam veřejné ústní jednání, napište tam veřejné jednání. Ono totiž, my už jsme prošli nějaké jako zkušenosti tady s těma správníma řízeníma a oni se chytají každého slovička. Takže neuvádějte tam ústní a řekněte, že chcete veřejné. Jo, jo. A my vám tam napíšeme, že chceme u toho veřejného být. Jako veřejnost. Ano, protože se to týká hejtmanky a týká se to velice závažných skutečností. Celého Středočeského kraje v podstatě. Ano, takže a zejména její silniční zprávy. A určitě diváci budou taky určitě, jak bych řekl, se tak o to zajímat. Psát, pokud budou... Je to na stránkách K213, takže je tam adresa na tu přestupkovou... A má to projednávat teda městská část Praha 5, protože tam je krajský úřad. Takže bylo by dobré, kdybyste napsali na tu Prahu 5, že jako občan žádáte, aby z tohoto jednání byl přenášen živý přenos. Tak. Ano? Ale to nemusíte psat stejnou větou. To spíš každý, jak si to sformuluje. Ne, tak ať si to napíše. Ať vidět, že to každý sám. Tohle je nebo pokud chcete něco jiného, napište tam cokoliv chcete, co vám vadí. Jo? To je důležité, aby to bylo pokaždé od toho každého jednoho chci člověka. Chci se poučit, chci vědět, jo, toto se nevysílá, chci se vzdělávat. Prostě těch důvodů, proč ten přenos... A konec konců mi žádný argument ani uvádět nemusíte, prostě chci se zúčastnit a hotovo. Chci, aby to bylo veřejný a chci se zúčastnit. No. Prostřednictvím... Buď to osobně nebo prostřednictvím přenosu. Těch nových, to je hrozný problém. Prostřednictvím těch... A když už tam přijde moc lidí, tak je to extremistická skupina a ta tak strašně nebezpečná, jak oni musíme tady procházet vším, takže tam musí dát celé komanda a já nevím, co. Takže extremistická skupina nám tady odstraňuje demokratický řád, ale... A ti, co se proti tomu brání, tak jsou označováni za extremisty. Bez zbraní v rukou, tak jsou extremistické nebezpečné skupiny. Já jenom ty těžkoděnce už jsme zažili v roce 2008, nebo kdy to bylo. No, už tady ty zkušenosti tady s nástupem tady těch policejních komand a podobně, jak vás vláčeli tam, no potom vás... Na soudě v Kladně, že jo, to bylo myslím v roce 2010. No. Jo, jak vás tam napadli potom ty těžkoděnci a tak dále. Chceš něco? Takže tyto zkušenosti, tak není potřeba tyto znovu opakovat a poučit se z toho, že už jsme to vyzkoušeli, že a tudy cesta prostě nevede. Z mýho pohledu prostě aktivujte se, začněte se naučit říkat ne. Já to nechci a tudíž to začněte... Říkat ne a pojmenovávat věci pravým jménem. Tak. A nikdy si nenechte vnutit, že něčemu nerozumíte. Jo? Rozumíte. Je to až příliš. Pán Vazor ještě, že by něco řekl, říkal. Tak řekněte. No, to, co vnímám, to, co se děje i mně, to není vůbec o spravedlnosti, protože spravedlnost, aby byla naplněná, tak by měla být rekonstrukcí toho, co proběhlo, a ne jenom názorem, anebo další spekulací. Ano, souhlasíme. Ano. Tak jo, pojedeme ten krajský soud. Takže zatím mějte se hezky a na viděnou.